Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v Kempu, v Centru architektury a městského plánování v Praze. Dnes se budeme věnovat tématu spolupráce města a developerů. Akce je nazvaná Nová pravidla pro developery, což může znít na první dobu trošku přísně, ale my se tomu tématu už delší dobu věnujeme a dneska se podíváme na vlastně téměř hotovou metodiku spolupráce s developery, kontribuce developerů na tom rozvoji města. Je to časté téma, vy se nás na něj často ptáte, přemítáme, zda by měli být developeři víc zapojení, zda má město nástroje na to, jak s nimi spolupracovat, zda už se město s nimi naučilo komunikovat tak, aby developeři mohli stavět město, které máme rádi, ve kterém se nám dobře žije. A my si dneska poslechneme, jak se město v této problematice posunulo, jak metodika teďka vypadá a co vlastně představujeme. Podíváme se na ní opravdu detailně. Máme tady dneska několik hostů, kteří budou po úvodních prezentacích diskutovat, vy se jich můžete ptát. Jak už víte, používáme na to platformu slido.com. Po zadání této adresy do prohlížeče se dostanete na webovou stránku, kde zadáte heslo Kempuj online, dostanete se do chatovací místnosti a já vaše dotazy, které tam můžete vyplnit, uvidím tady u sebe na tabletu a můžu se našich hostů potom zeptat na to, co vás zajímá, na to, co chcete o metodice kontribuce developerů znát. Teďka už ale je na řadě úvodní slovo, to patří dneska primátoru hlavního města Prahy Zdeňku Hřibovi. Dobrý den, vítám vás tady a dám vám slovo. Dobrý den, vážený pane první náměstku, vážené dámy, vážení pánové, vážení diváci. Já jsem velice rád, že tedy město získá ta nová pravidla pro developery, tedy vlastně novou metodiku pro spoluúčast investorů. Praha tímto získá jednotná, férová, jednoduchá pravidla, která vlastně určí, jakým podílem by se měli majitelé pozemků při jejich zhodnocení podílet na rozvoji města jako takového, protože přece jenom v momentě, kdy se mění územní plán, tak se tím jednak zhodnotí někomu pozemek, ale pro město jsou to také náklady na nové místa ve školkách, ve školách. Musíme posílit kapacitu čistírny odpadních vod, musíme stavět nové výjezdní stanice, záchranné služby, nové služebny městské policie a to pochopitelně něco stojí. Takže já jsem rád, že tento materiál určí výši té přidané hodnoty, která by vlastně měla být vrácena zpět městu nebo městské části v podobě nových parků, škol, školek a nebo, to bych byl zdaleka nejraději, nových bytů, které by obohatily městský bytový fond. Ta metodika vychází ze zahraničních zkušeností a je založena také na best practice z městských částí a je především jednoznačná a férová, protože město usiluje o to, aby procesy byly jednoduché a transparentní, tak věřím, že i tato metodika k tomu přispěje, tak abychom měli tu rychlost rozvoje města pokud možno co nejvyšší. Předpokládám, že i z pohledu developerů bude oceněno to, že se tímto způsobem vlastně stanou ty podmínky a chování města více předvídatelnými. Já tedy děkuji svému prvnímu náměstkovi Petru Hlaváčkovi a jeho týmu za velice dobře zpracovaný materiál a vám všem za pozornost. Děkuji a nashledanou. Tak, to byl primátor hlavního města Prahy Zdeněk Hřib se svým úvodním slovem a teďka poprosím o úvodní prezentaci Petra Hlaváčka, prvního náměstka primátora hlavního města. Přátelé, děkuji moc za prostor a chtěl bych připomenout, že v týmu, který připravoval metodiku, byli další kolegové, kteří budou dneska vystupovat, například paní starostka doktorka Hromasová, takže je tady víc kolegů, kteří jsou účastní a postupně uvidíte. Stejně kolegové právníci, kteří budou vystupovat také. Jsem vděčný, že nás vlastně v této poměrně složité situaci sledujete a moc se těším, že dřív nebo později se z té šlamastiky vysekáme a budeme se tady moc dívat z očí do očí.
Chtěl bych vysvětlit určitý kontext, protože bych byl rád, abyste vnímali ten materiál a tu práci, kterou poměrně široce projednáváme se všemi aktéry, vnímali v určitém kontextu, nejenom jako něco, co vzniklo, aby jsme získali jenom finanční prostředky. V roce 1999 byl schválen stávající územní plán, za těch 20 let to bylo 6980 změn, což je poměrně slušný výkon, v zásadě jedna změna denně. My jsme připravili krycí listy pro ty změny v rámci určité inventury a pořádku. Ty přispěly k tomu, že se v těch změnách začali všichni lépe orientovat. Materiál je dostupný všem zastupitelům i lidem ve výboru pro územní rozvoj a přispívá významně k komunikaci témat rozvoje. Společným úsilím s kolegy z výboru, díky Petrovi Zemanovi a Tomášovi Murňákovi, kteří se tomu intenzivně věnují, máme vlastně napříč politickým spektrem zhruba 97% shodu při hlasování, což je vidět do tom grafu tou zelenou barvou, která značí soulad při hlasování, což je zřejmé, že je zatím spoustu práce. Zastavili jsme loni přijímání nových změn územního plánu proto, aby se vlastně mohly řádně dokončit ty, co jsou rozpracovány a mohly se překlopit do metropolitního plánu. Myslíme si, že byrokracie nemá brzdit kvalitní projekty, že máme všichni pracovat proto, aby jsme ty projekty podpořili. Zároveň jsme zkrátili to období, kdy ty materiály jsou u nás takzvaně na samosprávě, u mě v kanceláři průměrně zhruba o 2 roky. Spoustu změn, které jsou v procesu, trvalo třeba 9-10 let, což nepřispívalo vlastně k délce povolování projektů. Tady je jenom ukázka toho, že i poměrně velké projekty se dají procesovat rychle, tenhle trval zhruba přes 2 roky. Ty zelené barvy vlevo ukazují vlastně soulad s jednotlivými orgány města. Tohle je druhý projekt na Praze 5, taky poměrně rozsáhlý. A toto je příklad změny územního plánu pro trasu D, kterou bylo potřeba procesovat a byla schválena teď na posledním zastupitelstvu proto, aby se metro D mohlo vůbec stavět. Dneska máme v procesu zhruba 377 změn. Tyto změny potřebují vlastně podporu, potřebují dohodu a potřebují právě ten materiál o spoluúčasti proto, aby jsme vlastně v samosprávě měli jasnou možnost ty změny prosadit. Když se zamýšlíme nad tím, co můžeme dělat dalšího, zpracovali jsme strategii bydlení, založili jsme Pražskou developerskou společnost, která má za úkol připravovat území, koordinujeme projekty. Co bychom chtěli společně, a myslím, že v tom máme poměrně široký konsenzus i napříč politickým stranám, ale i městským částem. Chtěli bychom aktivní, sebevědomé město, které jedná, nebojí se jednat se soukromým sektorem, nebojí se prosazovat veřejné zájmy, koordinuje projekty, staví svoje vlastní projekty a řádně spravuje svůj majetek. A to je vlastně kontext toho, proč máme tu metodiku a proč vlastně potřebujeme spoluúčast kolegů ze soukromého sektoru proto, aby jsme mohli vybudovat komplexní čtvrti, v kterých se nakonec bude dobře bydlet, pracovat a rekreovat. Ono to zní velmi jednoduše, ale je to poměrně složité zorganizovat. Tak
Děkuji. To byl první náměstek primátora Petr Hlaváček. A teď budeme pokračovat prezentací, ve které si představíme právě zmíněnou metodiku. Dnes se tedy bavíme o nových pravidlech pro developery, tak zní název akce a vy se můžete ptát na toto téma, zjistit všechny detaily, které potřebujete. Třeba teďka v prezentaci uvidíte něco, co vás zajímá. Využijte toho, pokládejte dotazy na slido.com a potom, co skončí prezentace, budete mít možnost získat ty odpovědi. Máme tady mnoho diskutujících a chceme znát i vaše názory a chceme, aby zazněly i vaše dotazy, takže toho prosím využijte. Teď už sem ale zvu tým Petra Hlaváčka a v zastoupení Filip Foglar a autor metodiky z kanceláře Petra Hlaváčka a Zdeněk Wolfl, spoluautor. Takže pánové, prosím, je to tady vaše, máte tu prezentéry. Tak dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte nám představit naší společnou práci. Na začátek moc díky všem, co se na tom podíleli. Ještě dnes mnoho z tváří, které nám s tím pomáhají, uvidíte. Jmenovitě primárně paní starostce Hromasové za Svaz městských částí a samozřejmě kolegům, právníkům, ekonomům a celému týmu. Ten materiál je vlastně v tuto chvíli připraven jako koaliční za hlavní město Prahu a brzy se dostaneme do finálního projednání na výbor územního rozvoje s tím, že ten harmonogram bude součástí na závěr té prezentace. Důležité je, že vlastně v tom dalším kroku by se tato metodika měla používat vlastně jako ověření nebo určitý materiál, který dokáže přehledně a jasně formulovat právě tu přiměřenost toho plnění v rámci smluv mezi investory a městskými částmi nebo městem a právě ten zastupitelský výbor může potom tomu zastupitelstvu doporučovat změny územního plánu právě podle té přiměřenosti. Důležitý aspekt je ten, že poskytnutí toho příspěvku je dobrovolné a vlastně vstupuje do něj Praha nebo obec, tedy vlastně jako soukromoprávní subjekt. Těch asi 5 nejdůležitějších důvodů, proč celou tuto záležitost přichystáváme, jak již pan náměstek Hlaváček i pan primátor zmiňovali, tak ten první asi bod, který je nejdůležitější pro nás, je skutečně podpora toho rozvoje a primárně snížení cen bytů díky této metodice. Určitě tedy zmíněné předvídatelné chování a transparentnost a vlastně hledání vyváženého spolupodílení se jak soukromého, tak veřejného sektoru na zvýšených nákladech obce právě v těch územích, kde je žádaná změna územního plánu, tedy navýšení hodnoty pozemků. Bod 4, objektivizace a porovnatelnost právě těch jednotlivých dohod a to, o čem pravděpodobně bude také řeč v rámci diskuze, je tedy nějaká dočasná náhrada nebo nějaká substituce nebo moderování toho nevyváženého rozpočtového určení daní. Mezi jednotlivé analýzy nebo vstupy, které jsme vlastně k tomu celkem téměř rok a půl zajišťovali, ještě dále na nich pokračujeme. Patří velký dík Frank Bold advokátům, Pavlovi Úlovi a Havel Partners a tyto právní týmy se právě zaměřovaly jak na analýzy zásad městských částí, což určitě zmíní pan Nezhyba a zároveň kolega Korbel s kolegyní Sahánkovou určitě zmíní i potom další právní posudky, na které právě stojí obhajoba té věci, že je to skutečně a jakým způsobem právně možné. Všechny ty vzory, všechny ty přílohy jsou samozřejmě k dispozici ke stažení na webu IPRu a magistrátu. Tak dobrý den a nyní vás tady konkrétně provedeme jednotlivými mechanismy a principy tak, jak navrhovaná metodika funguje.
Není to vlastně první metodika, která je na území hlavního města Prahy používána. Již navazujeme vlastně na práci městských částí, kterou se ale snažíme nějakým způsobem sjednotit a vlastně nastavit jasná pravidla a jasný řád, tak, aby vlastně se ta pravidla nelišila po jednotlivých městských částech. To, co je vlastně již dnes běžnou součástí plnění investorů v rámci jejich příspěvků, tak jsou příspěvky na občanské vybavení, veřejná prostranství a zelenou infrastrukturu, nebo například pro nadřazenou dopravní infrastrukturu a nadřazenou technickou infrastrukturu. My však tyto pojmy, tak jak je vnímá stavební zákon, vlastně rozšiřujeme ještě o další specifické nástroje a způsoby plnění. Mezi něž patří například plnění formou městských bytů nebo například vlastně náklady na obnovu a zachování původních objektů a zachování původního génia loci, což se vlastně v mnoha průmyslových areálech na pražských brownfieldech, kde se o výstavbě uvažuje, vlastně bude velmi užitečné, protože mnoho těchto objektů tam má vlastně významné architektonické kvality. A dalším vlastně benefitem, který naše metodika přináší, tak je vlastně i finanční zvýhodnění organizace architektonické soutěže, což tak bude motivovat investory k tomu, aby tyto soutěže vlastně pořádali vlastně na tu veřejnou vybavenost, která v těch lokalitách bude vznikat. Vlastně máme zde mnoho způsobů, jakým je možné to plnění vlastně naplňovat, ať už to je kombinací škol, pozemků pod tramvají nebo například parků. A vlastně v každém případě, v každé jednotlivé lokalitě budou tyto způsoby plnění customizovány vlastně a přizpůsobeny těm jednotlivým lokalitám na základě těch místních potřeb dle jednání vlastně městské části hlavního města Prahy s těmi danými investory. Důležitým principem metodiky však je, že veškeré plnění, které od investora půjde do území, přímo do vlastně té lokality a nic vlastně nepůjde mimo tuto danou lokalitu. My jsme vlastně pro procesní věci vytvořili takzvané trojkové pravidlo, kdy vlastně ty menší změny pod 30 000 metrů čtverečních tam vlastně hlavní roli hraje městská část. Pod 300 metrů čtverečních tam je uvažováno, že vlastně i z administrativních důvodů to plnění nebude vůbec požadováno. Podstatné je jenom pro představu vlastně měřítka, tak tím výpočtem v případě těch malých změn, kdy se jedná například o několik rodinných domů, tak tam se jedná vlastně o částku, která pokryje například realizaci chodníků nebo nové autobusové zastávky. V případě těch důležitých metropolitních změn, kde pak jednání vede hlavní město Praha, tam už se jedná potom vlastně o výrazné pokrytí těch infrastrukturálních nákladů, které ta výstavba vygeneruje. Tak jedním z důležitých aspektů nebo jedním z důležitých požadavků od developerů, asociace developerů, bylo neohrozit cashflow, neohrozit malé investory a proto ukazujeme právě ještě tuto důležitou část, která vlastně říká, jakým způsobem je možné tu splatnost nebo rozložení toho plnění uskutečnit v čase. A v tom černém proužku, který vidíte, kdy běží to pořizování té změny podle stavebního zákona, zároveň dochází k jednání o těch konkrétních memorandech nebo smlouvách. A v červených políčkách jsou ty nejdůležitější okamžiky z pohledu právě obce nebo města. A ten první červený obdélníček je schválení a vydání změny územního plánu, což je vlastně přesně ten moment, kdy dochází k tomu navýšení hodnoty toho pozemku. A potom je druhý důležitý červený obdélníček a to je územní rozhodnutí nebo společné povolení. A my vlastně jsme nastavili teďkon ten systém takovým způsobem, že předtím, než dojde k těm finálním schvalovacím procesům každé té změny územního plánu, což je takové kolečko na magistrátu, které končí rozhodnutím zastupitelstva, tak před tím schválením té změny by mělo dojít právě k uzavření závazné smlouvy. Samozřejmě mluvím, jak říkal kolega Zdeněk, o těch územích, které jsou ty největší, těch několik nejdůležitějších velkých změn, kde je tento postup vlastně nutný.
A v návaznosti na to dochází právě vydáním té změny územního plánu k tomu konkrétnímu, řekněme, právnímu okamžiku, kdy vzniká vlastně nárok samosprávy města nebo městské části na poskytnutí toho plnění, respektive vznik toho, řekněme, dluhu toho investora plnit a potom v tom čase dle specifik jednotlivých smluv nebo dohod právě bude to plnění rozloženo buď na územní rozhodnutí, nebo na stavební povolení, nebo na samotnou kolaudaci záměru. Tak a já vás nyní provedu vlastně způsobem, jakým se vypočítává referenční hodnota, což je tedy pojem, kterým nazýváme výpočtovou hodnotu, která je odvozena od kapacity dané změny nebo od kapacity toho záměru, tak aby vlastně byly jednotlivé příspěvky férové a odpovídající vlastně velikosti toho záměru. Stávající praxe je taková, že kapacita území před změnou, respektive kapacita území po změně, je vlastně násobena jednotným tarifem, který vlastně vede k tomu, že nám z toho vznikne ta výsledná částka. A vlastně není zde vůbec rozlišeno, jaká kapacita byla v tom území před změnou územního plánu. Tato metodika mění a vlastně odlišuje tu stávající dohodu v území, vlastně to, co ten majitel toho daného pozemku již teď vlastní, co tam může udělat na tom pozemku, co je vlastně schválený stav, a tedy ta kapacita v tom stávajícím územním plánu. A vlastně to násobí nižším tarifem, kdežto vlastně to navýšení kapacity, čím vlastně ten investor navíc to území zatíží oproti stávajícímu předpokladu, tak to je potom vlastně zatíženo vyšším tarifem a přispívá vlastně za to navýšení větší částkou. To tedy vede k tomu, že na rozdíl od toho stávajícího stavu, kdy se vlastně nerozlišuje to, jestli aktuálně je to území nezastavitelné, jedná se například o pole za Prahou nebo nějakou louku, nebo například pouze čtvrť s rodinnými domy, nebo jestli se jedná vlastně o již hustě zastavitelné území, nebo například brownfield. To vlastně ta navrhovaná metodika odlišuje a vlastně zvýhodňuje tak výstavbu právě v místech, kde je s kapacitou výstavby již počítáno, například tedy na pražských brownfieldech, což vede k jejich zvýhodnění. Tady je tedy ten výsledný vzorec fyzikální, přestože může působit složitě, tak je v zásadě velmi triviální a odpovídá tomu, jak jsem to právě vysvětloval. Vlastně tím nižším tarifem T1 násobíme tu stávající kapacitu a vlastně to delta HPP, čili vlastně to navýšení té kapacity, násobíme tím vyšším tarifem. Problém však nastává, to je tedy spíše taková informace pro vlastně odborníky, kteří se více pohybují v územním plánování. Problém nastává ve chvíli, kdy velká část funkčních ploch v rámci územního plánu je vedená jako stabilizovaná, čili vlastně neuvádí konkrétní hodnotu a proto bylo třeba vlastně udělat výzkum, který nám zanalyzuje, jaké jsou vlastně průměrné hodnoty, respektive jaké jsou hodnoty zastavěnosti v jednotlivých místech v rámci Prahy. A to jsme vlastně zprůměrovali v rámci jednotlivých pásem. Určili jsme tedy 2 pásma, vlastně to kontinuálně zastavěné vnitřní pásmo a pak dále to rozvolněnější vnější pásmo, jelikož tam se vlastně v případě některých funkčních ploch ty hodnoty lišily více. A vlastně stanovili jsme jim vlastně takovýmto odbornou analýzou tyto průměrné hodnoty, čímž tak vlastně se vyhneme nějaké spekulaci a poměrně složitému měření aktuálního stavu, které by vlastně opět velmi prodloužilo ten proces a velmi zesložitilo. Já bych ještě doplnil Zdeňka, že vlastně ten způsob toho výpočtu, pokud by někomu nebyl jasný, ať už z řad městských částí, investorů nebo kohokoliv jiného, tak my právě proto několikrát do roka už jsme vlastně zorganizovali takový workshop nebo konferenci a další budou následovat a moc se na to těšíme. Takže prosím, pokud by byla nějaká nejistota nebo někdo nevěděl, jakým způsobem má přistupovat k tomu výpočtu, tak jsme připraveni samozřejmě pomoci a odpovědět. A jak říkal kolega, tak právě na různých městských částech platí různé
různé přístupy. Mnoho městských částí již pravidla pro spolupráci s developery má, včetně Svazu městských částí v nějakých částkách, které většinou se pohybují v těch tarifech za ty navyšované metry čtvereční, většinou kolem 1500 korun za metr čtvereční hrubých podlažních ploch. A z toho právě vyplývá to, že v momentě, kdy my to rozdělíme na tu část, která se platí za to, řekněme, zhodnocení, a na tu, která by měla odpovídat v tom součtu právě stávajícím garantovaným v územním plánu vymezeným metrům čtverečním, tak při tomto zprůměrování v zásadě jsme na podobných částkách, jako kdybychom to všechno počítali dohromady za 1500 na metr čtvereční. To znamená, ten výsledný kompromis z toho finálního, řekněme už třetího kola projednání, jak s developery, tak s městskými částmi nám vychází, že je tedy v těchto navržených částkách a těch 2300 korun právě za ten rozdíl odpovídá určitým způsobem právě úvahám a ekonomickým posudkům směřující k tomu, že právě v okolních částech hlavního města Prahy, respektive v těch okrajových částech, se ten obchodovaný nebo ta hodnota toho metru čtverečního navýšeného do území pohybuje kolem 10 000 korun. Můžeme také říci, že podobně lze také ohodnotit zhruba zisk investora z toho metru čtverečního a vlastně v tomto případě my vlastně v rámci metodiky se domníváme, že tu čtvrtinu z těch 10 000 korun je rozumné vrátit do toho území díky vlastně té metodice. A na příkladu nákladového nádrží Žižkov, které je v posledních dnech hodně zmiňováno, tak tady jenom připomínám, že takovýmto strakapoudem nebo takovými to barvičkami vypadá ta závazná část, tedy územní plán, a my ho vlastně spodrobňujeme de facto regulačním plánem nebo studií s regulačními prvky, která se vlastně zezávazní v rámci smluv uzavíraných právě podle té navrhované metodiky, čímž právě dojde vlastně k zezávaznění těch konkrétních stavebních čar, uličních čar, zastavitelnosti bloků, zeleně a podobně. A samozřejmě, a to je asi to nejdůležitější, co diváky zajímá, je potom to vybudování té dostatku občanské vybavenosti veřejné infrastruktury, což je vlastně to hlavní téma, proč se metodika dělá. A jenom ukazuji, že oproti tomu, kdyby to plnění bylo nějaké malé nebo se vlastně o něm dlouho diskutovalo, tak při aplikaci této metodiky na území změny 2600 nám vychází v zásadě miliardový požadavek na investory v tomto území. To znamená, skutečně se nejedná o nějaká malá čísla. A z toho právě vyplývá poměrně nutný požadavek na definici toho, co započítáváme a patří vlastně do těch, řekněme, uznatelných nákladů v rámci metodiky, a naopak tou červenou čárou oddělené ty, řekněme, položky, které právě jsou automatické nebo slouží tomu záměru. To znamená, ty my v rámci té metodiky do toho celkového R nebo toho referenčního čísla, co říkal Zdeněk, tak vlastně nezapočítáváme. Takže bavíme se skutečně o nadstandardních záležitostech, o veřejném zájmu, o tom, co přináší vlastně to plnění lokalitě nebo městu. A já tady kolegu doplním tím příkladem, který můžete vidět dole na těch obrázcích. Vlastně ten příklad je modrozelená infrastruktura, která je v tomto tématu velmi často zmiňovaná. A zde je opravdu důležité důsledně rozlišovat tu modrozelenou infrastrukturu, která je vlastně již nyní požadovaná, která například skrze pražské stavební předpisy nebo další normy, jako jsou například zelené střechy a povinnost sakovat dešťovou vodu na vlastním pozemku. A přestože jsme tedy jako velmi rádi, že například na kampusu České spořitelny jsou tyto principy velmi důsledně aplikovány, tak to není započítáváno jako kontribuce. Avšak v případě, že například investor v nedalekém parku odtrubní potok, který tam v tom místě například zatrubně a vytvoří tam nějaká záplavová území, tam míte například vlastně odtrubnění potoka Motolského v Motolském údolí, tak to již je samozřejmě možné počítat jako součást modrozelené infrastruktury, která je součástí kontribucí.
Vlastně podstatné je, že skrze ten výpočet přes ty tarify tak získáme nějakou referenční výpočtovou hodnotu a vlastně ta jednotlivá dohodnutá plnění v kapitolách, které vám nyní představíme, tak musí převýšit vlastně tu referenční výpočtovou hodnotu tak, aby vlastně tedy investor splnil ty požadavky, které jsou metodikou definovány. Pokud se na to podíváme prakticky, tak jedním ze způsobů plnění, tak jak je to vlastně dnes běžnou praxí, je finanční plnění, které vlastně je obvykle vázané na nějaký konkrétní účel, ať už to může být vlastně příspěvek hlavnímu městu na základní školu nebo například na opravu veřejných prostranství ve vzdálenějším okolí pro městskou část. Ale vlastně to, co považujeme za klíčové, je také vlastně hmotné plnění, a to ať už formou výstavby městských bytů nebo veřejné infrastruktury, které vlastně ten investor, tak jelikož v tom území staví, může vlastně velmi snadno zrealizovat. Čili příkladem může být právě výstavba mateřských školek, výstavba parků, klíčových veřejných prostranství nebo například příprava pro městské třídy. Tady pouze upozorním, že vlastně aktuálně nepočítáme s tím, že by do toho byly započítány vlastně komerční, občanské a rekreační vybavenosti, nebo například ty zmiňované vlastně již povinné věci v rámci norem a předpisů. Vlastně další klíčová forma plnění je forma pozemků, jelikož vlastně ta příprava území je v tomto jedna z těch nejdůležitějších částí jednání a zvláště pak v případě například lineárních staveb, jak můžete vidět tady na příkladu Komořan, kde hlavní město uvažuje o výstavbě tramvajové tratě, tak sehnat vlastně všechny potřebné pozemky je velmi náročný úkol a vlastně to, že je plnění formou pozemků jednou z integrálních součástí té metodiky, nám potom vlastně může velmi pomoct v budování další infrastruktury. Tady opět zmíním, že vlastně to, co je již nyní automatickou součástí záměru, což jsou vlastně vnitroareálové komunikace a ty běžné ulice, tak ty nejsou započítávány, nebo například takové ty okrajové pásy izolační zeleně, které vlastně spíše generují náklady pro veřejný sektor, nežli že by přinášely větší užitek místním obyvatelům. Já se ještě vrátím, omlouvám se, máme tam špatně uveden zdroj. Zdroj je územní studie Komořany, pořízená magistrátem odborem územního rozvoje. Omlouváme se tady za tu chybičku a doplním tedy tu specifikaci, která je poměrně složitá. Je to opravdu už taková třešnička na dortu nebo nějaký bombónek pro fajnšmekry. Tak v případě započítatelnosti toho, jakým způsobem ohodnocovat právě plnění formou pozemků, když se bavíme právě o těch městských třídách pro tramvaje, náměstí, parky a tak dále, tak je potřeba se podívat nebo rozlišit dva případy, které jsme definovali. Jeden je ten, který je určen pro budoucí veřejná prostranství, které jsou právě definovány v tom zastavovacím plánu nebo regulačním výkresu. To je ta levá strana obrazovky a říkáme tedy, že to jsou vlastně pozemky bez dalšího developerského potenciálu nebo vlastně jsou jakoby vyčerpané. Často je diskuze o tom, zda se mají ohodnocovat vlastně za 0 kč a v některých městských částech se to pohybuje mezi 500 a 1000 korun za metr čtvereční, to znamená, že jsme fixně stanovili tabulkou, aby jsme se mohli posunout dále to ohodnocení za 500 korun na metr čtvereční za výměru. A opačný případ ale nastává, když investor přenechává scelený pozemek pro stavební účely, pro městskou část nebo město, například pro vybudování mateřské školy nebo základní školy a dalších vybaveností, ať už ji sám buduje nebo ne, tak vlastně jsme stanovili, že právě to bude, aby jsme se jako posunuli a nečekali jsme několik měsíců na posudek, tak je to tedy 10 000 korun za metr čtvereční té kapacity, která je tam v tuto chvíli, to znamená vlastně ta aktuální tržní hodnota. Zároveň ale si velice uvědomujeme důležitost dohody a kompromisu právě s investory a s asociací, takže vlastně do této nejnovější verze 4.1 jsme doplnili právě na požadavek investorů možnost nahradit tento výpočet posudkem aktuální tržní hodnoty za metr čtvereční. Jenom v takovém případě samozřejmě bude potřeba postupovat podle mezinárodních oceňovacích standardů, které znáte pod názvem Red Book RICS.
Tak a já ještě zmíním vlastně specifické formy plnění, jakým je například závazek nedočerpání kapacit, což je opravdu opět spíše technikálie. To nastává například, když je kapacita již velmi přesně definovaná územní studií, avšak územní plán tím, že vlastně nemá úplně jemně určené ty koeficienty, tak vlastně, vlastně nevyužije investor tu kapacitu, kterou mu ten územní plán umožní, což je ošetřeno vlastně smluvně. Dále, jak jsem zmiňoval, tak to je organizace architektonické soutěže, kterou tady vlastně taktéž ohodnocujeme a snažíme se tak motivovat investory k tomu, aby tyto soutěže pořádali. A potom dále jiné dohody, například dekontaminace některých pozemků a tak dále. To vlastně taktéž může být v některých případech součástí plnění. A pak tady mám ještě takovou opět technikáli, která je opět spíše pro fajnšmekry, a to je vlastně princip vyhrazené kapacity, který je vlastně založen na tom, že investor by neměl platit tu kontribuci za kapacitu v tom území, kterou potom předává veřejnému sektoru pro nějakou veřejnou vybavenost. Takže to je jenom taková spíše technikálie pro, pokud to někdo z diváků bude chtít si počítat. Tak a už jsme úplně na závěru naší prezentace se Zdeňkem a zbývá mi ještě 1,5 minuty, takže můžu popsat další novinku, kterou jsme doplnili do nejnovější verze pod bodem E.6. Opět na základě připomínek budeme dále ladit a cizelovat tu definici, ale určitě počítáme s tím, že určitá forma právě započitatelné položky spočívá v možnosti podporovaného bydlení nebo řekněme nějakého nájmu nebo garantovaného nájmu. To znamená, tu část teďkon dále pilujeme a budeme moc rádi, když vám ji budeme moci dále odprezentovat. S tím, že další harmonogram, který zatím se nám daří krásně plnit. Vidíte, že metodiku zpracováváme od února 2020, což už je víc než rok. Máme za sebou několik kol projednání a nyní jsme tedy v dubnu 2021. Předpokládáme, že příští výbor územního rozvoje ty principy a ten návrh bude připraven v téměř finální podobě pro výbor územního rozvoje, pro projednání k Petrovi Zemanovi a poté půjde na radu tak, aby zastupitelstvo mohlo být vlastně o tomto informováno a mít možnost to projednat ještě před létem a moc se těšíme na další diskuzi jak se zástupci investorů, tak s kolegy právníky. Děkujeme. Tak, já velice děkuji oběma pánům. To byl Filip Foglar a Zdeněk Wolfl z kanceláře náměstka Petra Hlaváčka. Slyšeli jsme tedy teďka představení celé té metodiky. Vy se nás můžete ptát, pokládat dotazy na slido.com pod heslem Kempuj online, se dostanete do chatovací místnosti, už tam nějaké dotazy vidím. Já sám se budu hostů na něco ptát, takže času máte zatím dost. Teď tedy přestoupíme k diskuzi. Mám tady několik hostů se mnou v kempu, někdo je s námi i online, takže si teď představíme všechny zúčastněné. Je tu s námi paní starostka Olga Hromasová, dobrý den, těší mě. Je tu s námi Petr Michálek, generální ředitel společnosti Skanska. Potom zde máme Barboru Sahánkovou, advokátku z Havel Partners, která zde naživo trošku supluje Františka Korbela, který je s námi online, kterému dám za chvilku slovo, protože je časově vytížen. Potom je tu s námi Jiří Nezhyba, advokát a partner ve společnosti Frank Bold Advokáti. Dobrý večer. A Leoš Anderle, výkonný ředitel Sekira Group. Všechny vás tu vítám. Teďka bych vás postupně poprosil o nějakou reakci na to, co jsme tady viděli, na to, jak to zasahuje případně do vaší odbornosti a do vašeho biznisu. Poprosím tady pana Korbela, aby se první vyjádřil a postupně dostanou slovo všichni. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer, děkuji za pozvání i za možnost vystoupit tedy online.
Celkově to téma je velice zajímavé a to říkám nejenom jako právník, ale jako letitý táborský zastupitel a určitě je to věc hodná inspirace. A nakonec samotná Praha se do určité míry inspirovala tím, co se stalo třeba v Jihlavě nebo v Brně, kde na podobné metodice pracovali kolegové z Frank Bold. A já si myslím, že ono to vše vychází ze základního ústavního poslání obce, kterým je pečovat o rozvoj svého vlastního území a vytvářet určité veřejné funkce, které těžko může splnit někdo jiný než ta obec jako taková. A to jsou funkce koordinační v území, funkce určité podpory investic a rozvoje území obce, a zároveň zajišťování veřejného zájmu veřejnosti nebo občanské vybavenosti a vůbec prvků nějaké veřejné infrastruktury, která je společná a kterou nevždy může řešit každý jednotlivý investor. To znamená, tyto základní funkce obce by měly být nějak naplněny. No a pokud se tedy ptáme jak, no tak tato rovina nemá ten charakter klasického výkonu veřejné moci, ve smyslu třeba rozhodování stavebního úřadu. Je to takovéto rozlišení, které velmi hezky označil Pavel Úhl těmi slovy dominium a imperium. To znamená to, co je ono dominium, to znamená to, co je vlastnictví obce, to, co je věc svobodné úvahy obce o tom, zda schválí nebo neschválí určitou změnu územního plánu, zda využije nebo nevyužije pozemky, zda udělí nebo neudělí souhlas někomu k nějakému jednání jako soused, jako účastník řízení, tak právě v této oblasti toho dominia můžeme v zásadě svobodně kontraovat s investory a dalšími zájemci o rozvoj území. Naopak v té oblasti toho impéria, to znamená toho výkonu veřejné moci, který je nezávislý, nestranný a neměl by být ovlivňován politickými hledisky, tak v tom takovéto dohody činit nemůžeme. No a bohužel v praxi se mnohdy tyto rozdíly stírají a vzájemně ovlivňují a já se právě proto domnívám, že vytvoření takovéto transparentní, obecně platné metodiky by mělo být přínosem pro všechny strany. To znamená, jak pro obec z hlediska zajišťování těch obecných veřejných potřeb, tak ale právě i pro investory z hlediska zvýšení předvídatelnosti aplikace práva, předvídatelnosti chování té obce jako účastníka, jako souseda, jako vlastníka pozemků. A to je tedy ten asi základní rámec naší práce a budou o tom jistě hovořit i kolegové z Frank Bold a další kolegové na nějaké právnické dotazy. Ta hlavní otázka je asi o tom, zda to tedy jde nebo nejde. No a všechny ty posudky, které jsme činili, ať už my, nebo Frank Bold, nebo Pavel Úhl, tak dochází k záběru, že právě v té oblasti toho dominia, toho vlastnického práva, či té politické úvahy o rozvoji obce, takovéto dohody jsou-li tedy jaksi dobře zpracované, transparentní, tak možné, přípustné a dokonce se domnívám vhodné jsou. Takže tolik asi nějaké úplně základní právnické pojetí nebo takový základní výkop k další diskuzi. Děkuji. Děkuji moc krát. Další bych poprosil paní starostku. Dobrý podvečer všem přeji. Já bych teda navázala i teď na pana doktora Korbela, protože vlastně je důležitý ten moment předvídatelnosti toho vzájemného chování těch subjektů, jak obce, potažmo městské části, tak i toho developera. A vlastně Svaz městských částí sdružuje 36 z 57 městských částí v Praze. A my jsme už delší dobu cítili potřebu prostě nějak ty vztahy vzájemně jasně a průzračně nastavit, tak aby jak developer, tak my jsme věděli, jestliže proběhne nějaký rozvoj a výstavba v tom území, tak s čím můžeme samozřejmě počítat z hlediska investic do infrastruktury městské části. Vlastně Svaz městských částí reprezentuje z drtivé většiny městské části, které tvoří takový ten okrajový prstenec po obvodu Prahy na rozhraní Prahy a Středočeského kraje.
Takže si jistě všichni dovedete představit, že vlastně tam jsou ty největší plochy těch rozvojových území. No a my samozřejmě jako reprezentanti samosprávy jsme v případě, že tam vznikla nějaká výstavba a navýšily se počty obyvatel, což samozřejmě je pozitivní skutečnost, tak jsme ale byli před problémem, jak prostě zajistit minimálně třeba místa v základních školách, místa v mateřských školách, které jako samospráva máme povinnost pro ty občany a děti, které bydlí na území té konkrétní městské části, zajistit. No a přitom, že musíme brát v úvahu, že naše rozpočty nejsou některak vysoké, nemáme teda ani nějaké rozsáhlé nemovitosti, ze kterých by městské části měly příjmy, tak nám ta situace samozřejmě na jednu stranu přinášela pozitivní efekt, na druhou stranu jsme se dostali do situace, jak to vyřešíme. Finanční prostředky vlastní na to nemáme to zajistit a vlastně vždycky to skončilo vlastně jednáním s hlavním městem Prahou. Poskytněte nám prosím dotaci, protože my to neufinancujeme sami. Takže za nás bych řekla, že kvitujeme to, že došlo k té shodě mezi hlavním městem Prahou a Svazem městských částí. Když jsem teď se dívala na ten časový vývoj z hlediska hlavního města Prahy, tak jsme na tom začali pracovat zhruba stejně a v určitém časovém momentu jsme se protli a řekli jsme si, proč by tady měla vzniknout nějaká dvojkolejnost, pojďme to spojit a bude to jednoznačný nějaký model jak pro nás, tak pro případné investory. Musím říct, že my máme i jako malé městské části tu nevýhodu, že nemáme rozsáhlé aparáty velkého úřadu, kde mají právníky, kde mají ekonomy a kde mají další odborníky. Takže my jsme se v rámci toho svazu spojili. Oslovili jsme advokátní kancelář Frank a Bolt, která v té době už pracovala na pravidlech, tuším, pro Jihlavu a čerpali jsme vlastně z jejich zkušeností, poznatků a dopracovali jsme se do finále, kdy jsme si schválili pravidla, která jsou zveřejněna na stránkách Svazu městských částí. Zatím úplně nemáme dojasněný ten moment té výše těch částek, protože my jsme tam vycházeli z nějakých analýz a porovnání a zatím to máme nastaveno na částku 2000 za metr čtvereční hrubé podlažní plochy v případě, že je tam vyžadována změna územního plánu a když je to bez změny, tak je to 1500 korun za metr té hrubé podlažní plochy, za metr čtvereční hrubé podlažní plochy. Takže teď jednáme vlastně se skupinou pana náměstka Hlaváčka, abychom nějaké vzorové příklady a výpočty vlastně si srovnali tu výši, jestli se potkáváme nebo ne, ale předběžně to vypadá podle nějakých hrubých nástřelů, že tomu asi tak bude, anebo tam budou drobné odchylky. Takže za Svaz městských částí je vůle se dohodnout, je vůle participovat na tom společném dokumentu a vlastně vytvořit tak i předvídatelné prostředí pro případné investory. Děkuji mnohokrát. A teď bych poprosil o reakci pana Michálka. Děkuji za slovo. Možná na začátek jenom ještě zdůrazním jednu věc, která tady dneska úplně nezazněla, že vlastně kontribuce do veřejné vybavenosti nejsou pro řadu developerů žádnou novinkou. A to jak tady lokálně, tak ani v ostatních velkých městech v západní Evropě. Takže tady se nebavíme o něčem, co je nějak extra mimořádné nebo nestandardní. Bavíme se o něčem, co je naprosto přirozenou součástí rozvoje měst. I my jako společnost jsme i v jiných městech, ve kterých působíme, zvyklí participovat. Samozřejmě je důležité, aby to bylo v té správné míře. Jinými slovy, nelze úplně předpokládat, že veškeré veřejné záležitosti budou financovány soukromými investory. Tak toto nemůže být nikdy pojato, ale ten určitý příspěvek do určité výše je samozřejmě žádoucí, protože, a na tom se shodneme určitě, my jako developři, i jako město nebo městské části, všichni chceme vyvíjet něco hezkého. Chceme, aby opravdu vznikaly kvalitní prostory, kvalitní celé městské čtvrti. Nejenom to, že vznikají byty o 4 stěnách. O tom to není. Takže toto jenom na úvod ze strany developerů, že opravdu pro nás to není nic nového. Já jsem tady velmi rád slyšel slova jako větší předvídatelnost, sjednocení pravidel, protože to jsou věci, která nejenom pro bytové developery, ale pro jakéhokoliv investora jsou velmi důležité.
A pokud tato metodika, tak jak je nyní nastavená a bude následně používaná, tak věřím tomu, že tu větší předvídatelnost a jasnost do toho celého fungování vnese. Protože doposud opravdu pro investory bylo velmi nepřehledné a to prostředí velmi nepředvídatelné v tom, když jdete koupit nějaký pozemek, jaké veškeré náklady si vlastně s tím pozemkem ponesete do budoucna. A v takovém prostředí se samozřejmě velmi složitě plánuje. A ty investice do pozemku a vůbec do developmentu jsou ve velkých objemech, velkých řádech. Takže se tady bavíme opravdu o velkém důrazu a velké nutnosti plánovat s obrovským časovým předstihem. A to samozřejmě v prostředí, kde neexistují jasná pravidla, kde neexistuje jednotnost, je velmi náročné. A to ve finále všechno vede k tomu, že se ty procesy komplikují, protahují a ve finále ten finální produkt, což je ten byt, to bydlení pro toho klienta, tak se prodražuje, bohužel. Takže za nás vítáme jednotnost, vítáme větší předvídatelnost, ale musí to být v příslušné rozumné míře a musí to být vzájemná, jak to říci, spolupráce. Když jsem tady zmínil na začátku ty jiná města západní, tak tam je to ale o tom, že samozřejmě pokud se dojde k nějaké dohodě mezi soukromým investorem a tím veřejným investorem, tak je to o tom, že potom oba dva opravdu vyvíjejí velmi silné úsilí pro to, aby se ten společný záměr dotáhl do zdárného konce. Že opravdu všechny ty strany mají tu chuť se rozvíjet a na tom konkrétním příslušném záměru pracovat. Děkuji moc krát. Paní advokátka Sahanková. Tak já vlastně asi už všechno řekl kolega Korbel důležitého za nás, tak aby jsme byli jednotní. Ale já si myslím, že taky to je cesta kupředu a samozřejmě pro obě strany výhodná. Děkuju. A potom se tady zeptám pana advokáta Nezhyby. Dobrý večer všem. Všichni známe ty vtipy, když se sedou dva právníci, že tady budeme mít přinejmenším 3 právní názory. A kolega Korbel a teďka kolegyně, ostatně paní starostka, která je právnička, vlastně potvrdili to, že se jako právníci vlastně shodujeme na tom, že tento koncept je z právního hlediska legální, je to ostatně jako legitimní koncept. Kolega Korbel ostatně zmínil, řekněme, naše zkušenosti v Jihlavě, která byla první statutárním městem, které si přijalo zásady spolupráce s investory na výstavbě veřejné infrastruktury. V březnu letošního roku se dalším statutárním městem stalo Brno. A ostatně jsme, jak paní starostka Hromasová zmiňovala, vlastně spolupracovali na takových vzorových zásadách pro svaz městských částí a aktuálně pracujeme na dalších zásadách v dalších statutárních městech. To tudíž je cítit, že je zde určitý vlastně tlak ze strany měst, z něhož plyne, že je prostě potřeba řešit ty náklady, které ty jednotlivé investiční záměry na tu veřejnou infrastrukturu, zejména tu občanskou vybavenost a veřejné služby, které města poskytují svým občanům, že tady ten tlak velký a že je to potřeba řešit. My jsme pro hlavní město Praha vlastně nejprve analyzovali jednotlivá memoranda a smlouvy aplikované v rámci jednotlivých městských částí Prahy, kterých je v tuto chvíli, pokud se nepletu, 9, které v nějaké podobě vlastně formalizovali ten způsob, jakým přistupují k jednotlivým investorům nebo developerům a vytvářejí nějaké to prostředí, v rámci kterého se poskytuje buď nějaké peněžní plnění, investiční příspěvek, případně věcné plnění v podobě, které to tady bylo úvodem vlastně prezentováno, jakým způsobem to vlastně metodika hodlá, řekněme, podchytit. Dále jsme potom vlastně společně jako vypracovali vlastně posudek, který skutečně dochází k závěru, že ta pravidla, pokud jsou založena na transparentnosti, předvídatelnosti, nediskriminaci investorů ze strany samosprávy, tak mohou být ve svém důsledku přínosem a, jak už jsem zmínil, je to legitimní nástroj, byť v zásadě není zde žádný právní předpis,
který by tuto možnost upravoval. Necháme se překvapit, nový stavební zákon s něčím takovým vlastně do budoucna počítá. To, co jsem chtěl zmínit, protože samozřejmě vždycky jde o vztah dvou stran, na jedné straně samospráva, na druhé straně investor, tak například v Brně je rozhodně zajímavé, že potom, aby nějaká taková pravidla vznikly, vlastně volala místní asociace brněnských architektů a stavitelů, která byla iniciátorem toho, aby nějaká pravidla, která by byla skutečně předvídatelná, aby se vědělo to, co lze od městských částí a od města očekávat za požadavky, aby vznikla. A v Brně se to povedlo. Takže pokud se to povedlo v Brně, pevně věřím tomu, že se to povede i v Praze. Děkuju mnohokrát. A teď dám ještě slovo Leoši Anderlemu. Děkuji, dobrý den. No, už to mnohé zaznělo, tak já se pokusím, asi částečně budu samozřejmě i opakovat své předřečníky, ale pokusím se tu věc ještě zasadit do jakéhosi širšího kontextu. Já takovou dohodu nevnímám jenom jako dohodu nebo metodiku, která by pomohla uzavřít smlouvu s městskou částí nebo s magistrátem. Já to spíš vnímám jako dohodu v území a je to vlastně dohoda s občany, a to primárně tedy s občany, kteří tam žijí, anebo kteří tam díky těm našim developmentům žít budou v budoucnu. Proto nás třeba těší i ta adresnost těch investic, což bylo jasně řečeno, a to vnímáme jako jednu z velmi důležitých věcí, že se skutečně bavíme o tom, že ty investice plynou do té dané oblasti, která trpí jakýmsi deficitem. To tak prostě samozřejmě je, zejména u těch velkých projektů, že ta současná vybavenost, ať už prostě infrastrukturní nebo veřejná, občanská, takže nedostačuje. Takže já to vnímám jako zejména jakýsi společenský konsenzus. Kolega pan Michálek ze Skansky, tak ten už říkal, že k takovým dohodám samozřejmě dochází k tím na různých úrovních, protože mnohdy by ty naše projekty vlastně bez podobných investic vůbec nebylo možné realizovat. To máte jakousi formu veřejného příslibu v rámci diskuze o těch projektech, no v rámci vlastní inzerce těch projektů. Máte ty zmiňované dohody s městskými částmi, memoranda, ale skutečně velmi důležité, my jsme se o tom přesvědčili třeba i v procesu participace, teď mám teda na mysli participaci jako seznamování, řekněme, občanů s těmi projekty, nikoli participaci finanční, že je velmi důležité, aby každý takový proces, každá taková diskuze měla svého arbitra, měla jakéhosi garanta toho procesu, nebo i do budoucna, pak, když k dosažení té dohody dojde, tak vlastně partnera, někoho, kdo bude garantem toho trojúhelníku mezi developerem, občanem a teda samosprávou. A z principu věci tohle z mého pohledu musí být město. Takže my si skutečně vážíme toho, že tady nějaká jednotná metodika vzniká, protože skutečně přispěje k tomu předvídatelnému prostředí, a to je nejenom zase, jak zmiňoval kolega, předvídatelnému prostředí pro investory, ale zejména pro ty občany. Ono je potřeba si uvědomit, že ve finále to není investor, není to developer, kdo se bude nad rámec zase těch investic, které hradí město, které hradí třeba i z jiných zdrojů, nevím, z rozpočtových zdrojů, tak není to developer, který je tím konečným investorem. Developer je jakýmsi zprostředkovatelem. Ve finále si musíme uvědomit, že ty prostředky zaplatí ten konečný kupující nebo nájemce toho bytu. To je asi jako důležitá teze, takže já to skutečně vnímám jako jakýsi společenský konsenzus, a to nejenom s těmi občany, kteří už v té lokalitě žijí, ale i s těmi, kteří tam žít budou a pro které je taky samozřejmě důležité, že tam naleznou tu potřebnou občanskou vybavenost. Děkuji mnohokrát. To byly tedy úvodní reakce našich hostů. Vy nám už zasíláte dotazy, za ty vám děkuju. Rovnou jeden použiju a začneme odpovídat a začneme se do toho tématu trochu víc nořit. První, ještě upozorním, že můžete ty dotazy takzvaně topovat, to znamená, že dostávají hlasy ty, které jsou podle diváků nejatraktivnější. Já tedy hned na začátku trošku přeskočím a je to dotaz, který se týká té uživatelské náročnosti pro normálního diváka, bych asi řekl. Budu citovat
Zmiňovat toto téma mi přijde uživatelsky příliš náročné a ačkoliv zní hrozně nadějně, tak je stále nečitelné. Jsou nějaké příklady, kde bychom mohli brzo pozorovat změnu? My jsme tady viděli nákladové nádraží Žižkov. O nákladovém nádraží Žižkov se bavíme skoro od začátku roku a budeme se tady brzy bavit o Jarovské třídě. Taky jsme u nákladového nádraží Žižkov viděli ten příklad 1 miliardy. 1 miliarda je takové měřítko, které v Praze používáme velice často a předpokládám, že je to asi tak jeden most přes řeku. Co by to asi mohlo v tom případě nákladového nádraží Žižkov být? Co si můžeme představit pod tou 1 miliardou? Co to v případě takového projektu nebo v takové rozvojové oblasti znamená? Jsou to všechny chodníky, je to místní park, je to stanice metra? Co to pro běžného občana znamená? Já bych možná tu odpověď jenom začal a pak bych dal slovo ještě Filipovi. Je potřeba si uvědomit, že ta metodika neslouží prostě profesionálním týmu, aby udělali ty dohody a ty samozřejmě musí být transparentní, tak aby je třeba kolegové občani mohli třeba zkontrolovat. Jo? A asi je dobrý příklad to v Žižkovské nádraží, kde jsme v určitém rozpracování a hodně pro zjednodušenou představu je to třeba jedna nová škola, jedna rekonstrukce školy, několik školek a parky. Jo, slouží to vlastně k multifunkčnosti té čtvrti, myslíme třeba i na sociální služby. Mm-hmm. Takže sice má několik kapitol ta metodika, ale hodně zjednodušeně říká, že tam, kde se navýší ta kapacita toho území, tak je to jedna suma, tam, kde se nenavýší, tam je druhá suma a toto je v naše verze 4.1. Debatujeme ještě se Svazem městských částí o těch definitivních sumách, ale ten princip je vlastně poměrně jednoduchý. Co tam musí být, i určité složitosti, protože někdo z investorů třeba přijde a řekne, já udělám velkou mezinárodní soutěž, která přinese vlastně spoustu nových informací, kvalitu do toho území a je potřeba to třeba nějakým způsobem vzít v potaz. Mm-hmm. Jo, já bych jenom doplnil, že skutečně, přesně jak říkal Petr Hlaváček, je to primárně tedy adresováno do toho školství. Například jednoznačným požadavkem, kde máme shodu s investory, je to, že to má pokrýt všechny mateřské školky a podobně. Ještě bych doplnil, že hlavním úkolem je vlastně započítat a získat potřebné pozemky pro ty nadřazené, řekněme, městské třídy, Jarovskou třídu a ještě tu další vlastně hlavní ulici a samozřejmě všechny pozemky pro ty hlavní parky, včetně jejich realizace. Takže toto všechno dohromady v zásadě odpovídá tomu vypočítanému číslu. Mm-hmm. A doplnil bych, že tedy skutečně počítáme s tím, že v momentě, kdy toto doprojednáme, tak určitě bude přichystána i pro veřejnost nějaká, řekněme, ještě možná laičtější a jednodušší prezentace s konkrétními příklady. Mm-hmm. Proč se ptám? Protože město i institut plánování společně to představujeme jako nějaký pokrok a posun v rozvoji města. To znamená, že obyvatelé Prahy samozřejmě automaticky to považují za něco, co se jich týká a chtějí do toho mít vhled a vstup. Proto se třeba ptají i na transparentnost celého toho procesu. Pan Michálek to zmiňoval, ale bavíme se taky o tom, že obyvatelé by chtěli vědět, že jsou všechny ty zdroje správně využity. Bude nějaká možnost tento proces sledovat, tak jako v posledních letech se snažíme prosazovat trend participace, snažíme se obyvatele zapojovat do toho, jak se město plánuje, jak se kolem nich mění. Bude možnost například někde u těch projektů získat ty informace, jak byly vypočítány, jak byla vypočítána ta kontribuce a jak bude potom s ní nakládáno? Tak to, kam ty prostředky půjdou, chceme vědět i my. A jestli se o to podělíte? Je to samozřejmě, každá taková smlouva je veřejná a kontrolovatelná. Co bylo hodně, to je možná už v tuto chvíli, tím, jak jsou některé věci vydiskutovány, tak už není tématem. Na začátku bylo velké téma, jestli ty prostředky jdou do pokladny magistrátu nebo městským částem nebo v jakém poměru. My jsme v tom taky neměli úplně jasno a vlastně v této věci se ta problematika rozklíčila tím, že je jedno, kde ty prostředky budou, ale hlavně se musí vrátit do toho území, kde dochází k té zátěži nebo k nějakému nejbližšímu okolí. Takže třeba konkrétně
u toho nákladového nádraží uvažujeme i o podpoře stávající školy, která se bude rekonstruovat a je v poměrně blízké vzdálenosti. I v té starší zástavbě se generují nějaké nové byty, čili je to propojeno, ale nemělo by z toho být něco úplně někde jinde pro někoho úplně jiného. Dobře. S tímto souhlasím, jestli můžu doplnit, a o tu transparentnost samozřejmě stojí i ten soukromý investor. U toho věcného plnění tam je to víceméně jasné, tam bude konkrétně vědět každý, o co šlo, ale i u toho finančního plnění. Samozřejmě i těm investorům, kteří tu kontribuci dávají, tak je pro ně důležité, aby věděli, že to finanční plnění jde do té konkrétní oblasti a na ten konkrétní projekt, aby tam byla ta adresnost jasná. Děkuji. Prosím, paní starostko. Já bych to ještě doplnila o to, že předpokládám třeba za nás takovýto typ smlouvy určitě zveřejníme v registru smluv, což je instrument pro tu veřejnou kontrolu kohokoliv, podívat se, jak ten smluvní vztah je nastaven a jaká tam jdou plnění mezi stranami. Takže si myslím, že to je takový úplně jednoduchý instrument, jak občan se může jednoduše dozvědět, co se vlastně s tou kontribucí odehraje a za jakých podmínek a kam. A o reakci se hlásil pan Anderle. Děkuju. Já jsem jenom chtěl ještě k tomu Žižkovu dodat, že tam třeba ta role města je nezastupitelná, protože máme tam několik investorů v území, jenom vlastně v tom území bývalého nádraží, nákladového obvodu nádraží, tak jsou 3 velcí investoři, ale máme tam pak ještě další 2, takže řádově 6 velkých investorů v tom území, kteří všichni jsou nějak dotčeni tou změnou. Takže ono jde o to, ne každý samozřejmě rozvíjí to území ve stejném časovém horizontu. Bavíme se o investicích, které do toho území mají plynout v příštích 15 letech. Takže skutečně ta role města je v tomhle nezastupitelná, aby bylo skutečně tím dlouhodobým garantem toho procesu a třeba i sehrálo tu roli jakéhosi časového koordinátora nejenom teda s tou veřejností, ale jak jsem zmiňoval, i s developery navzájem. Tak to jenom na doplnění. Děkuju. A potom tedy další otázka, která se týká toho, co jsme tady naznačili, těch smluv a té dohody v tom území. A budu opět citovat, jak často se stává, že stavební úřad městské části nesouhlasí se závazným stanoviskem orgánů územního plánování na magistrátu. Jak tomu předcházet? Je to tedy ta dohoda mezi tou přenesenou státní správou a tou samosprávou, o které jsme tady hodněkrát mluvili, a taky zmíním i pochybnosti toho, že se občas obyvatelé obávají, zda to, že představíme nějakou studii, že to skutečně bude dodrženo. Zda developer dodrží to, co slíbil, zda město bude vymáhat to, co od developera žádalo a tak dále. Jak máte tyto vztahy vyřešeny a jak zní odpověď na ten úvodní dotaz, na to souznění toho názoru samosprávě přenesené státní správy? My na to budeme muset udělat samostatný pořad, ale odpovím teď, protože to je jako strašně vážný a hluboký téma. A ty města, s kterými se zpravidla srovnáváme, které jsou úspěšné a které mnoho let úspěšně organizují svůj život, ať jsou to německá města, nebo francouzská, nebo skandinávská, tak mají především mnohem silnější práva samospráv a zpravidla územní plánování i rozhodování o stavbách je v jejich kompetenci. My žijeme v trošku složitějším hybridním systému, kde něco rozhoduje přenesená působnost, někde samospráva a je potřeba do budoucna o tom diskutovat. Ale my právě tímto materiálem a sérií těch smluv chceme vlastně posílit tu dohodu mezi samosprávou a soukromým investorem a substituujeme ty silnější práva samospráv, a které jsou, a to je potřeba říct, zpravidla doplněni větší fiskální samostatností těch obcí. A teď jsme ve velmi složitém tématu. Hodně zjednodušeně města jsou samostatnější, víc o sobě rozhodují a víc rozhodují o prostředcích, které byly vytvořeny na jejich teritoriu. A my vlastně tím, že budeme mít územní studii, která bude doplněna sérií smluv jednotlivými kolegy, tak doplníme vlastně ten nedostatek a jakoby tou smlouvou dokreslíme ty vzájemné vztahy, které budou kontrolovatelné, tak jak říkala paní doktorka před chvilkou. Děkuju. Pan Neziba chtěl reagovat?
Já jsem chtěl jenom krátce vlastně zareagovat. Stavební úřad, ten vykonává přenesenou působnost. Tady se primárně bavíme o samostatné působnosti. Tudíž ta metodika vlastně žádným způsobem by neměla ovlivnit výkon té státní správy na poli stavebního úřadu. A pokud ten dotaz zněl, a pokud si to pamatuji správně, jak často se stává, že stavební úřad nesouhlasí se závazným stanoviskem k souladu s posouzením souladu s územním plánem, tak v daném případě, kdy jde o závazné stanovisko, tak ten stavební úřad je povinen to závazné stanovisko respektovat. Samozřejmě takové závazné stanovisko může být přezkoumatelné, ale ten přezkum by měl vlastně vyvolat typicky buď dotčený občan, nebo naopak investor, pokud by to stanovisko bylo třeba nesouhlasné. Děkuji. Foglar, pan Filip Foglar. Já bych ještě doplnil jenom pro diváky, kteří nejsou tak zběhlí v tom, co je závazné stanovisko a přenesená působnost, že vlastně ten záměr jako takový, který my vlastně řešíme v rámci těch smluv nebo těch dohod, nebo těch studií, o kterých se tady bavíme, tak samozřejmě vyjednávají pečlivě městské části, město i investoři a v rámci konzultací s magistrátem, s jedním odborem, který tyto stanoviska vydává, vlastně jsou již na tak profesionální úrovni, mají tak hlubokou znalost té věci, že formou vlastně předběžných konzultací právě toto stanovisko se pravděpodobně nestane, že by skutečně potom to ztroskotalo právě na tomto jednom stanovisku, protože vlastně to stanovisko již ze zkušenosti ti investoři znají, jakým způsobem vlastně má být řekněme, jako dodrženo, protože ty regulativy toho územního plánu a těch územních studií se sledují právě pouze v těch intencích, pouze v těch škatulkách a krabičkách, aby splnili ten územní plán. Děkuju. Když už jsme u vysvětlování, tak využiju toho, že tady máme řadu advokátů. Třeba v situaci nákladového nádraží Žižkov se objevuje něco, co jsme do té doby často nezmiňovali, tedy nějaká územní studie z prvky regulačního plánu, masterplán, tomu občas říkáme. A snažili jsme se vysvětlit obyvatelům rozdíl mezi tou změnou v územním plánu a tímto dokumentem. Co zajišťuje jeho platnost? Je to tedy ta smlouva toho investora, v případě, že do toho území vstupuje třeba ten jeden investor jako první, znamená to, že nastavuje noty těm ostatním a ty ostatní se už musí přizpůsobit tomu masterplánu. Jak byste vysvětlili tuto problematiku, aby chápal obyčejný Pražan, který není fajnšmekrem územního plánování? Takhle já bohužel nebo díky bohu nejsem právník, ale za prvý, je to trošku jiné téma, ale odpovím na něj. A to, co říkal pan kolega Nezhyba o tom rozdělení mezi samosprávu a státní správu, je i v těch dokumentacích. Ten územní plán je procesován přenesenou působností státní správy a ta územní studie je hybridem, který je taktéž procesován tou přenesenou působností státní správy, ale s mnohem větším tlakem od samosprávy. A ten náš systém je skutečně zbytečně složitý, zavdává spoustu nedorozumění. My vnímáme, že občani mají právo mít jistotu, že se to v tom území odehraje tak, jak je to na tom výkrese. A právě proto chceme, aby ty smlouvy kolem toho, kromě toho parametru, jakým způsobem investor a město spolupracují na tom území, co tam za ty prostředky bude vybudováno, tak, aby tam byla i doložka, co tam bude vybudováno. A tím prostě jednoduše řekneme, ano, tady je podkladem tato územní studie, která není ve své podstatě zcela závazná, ale součástí té smlouvy se stane závazným smluvním vztahem a tady budou vybudovány takové a takové domy o tomto a tomto rozsahu a investor tady postaví školku a poskytne do toho území tolik a tolik prostředků. Ta smlouva, jak říkala paní starostka, bude transparentně vyvěšená, všichni to můžou zkontrolovat. Ten vlastní proces, jak říkal pan doktor Nezhyba, v tuto chvíli nemá zcela závazný jako podklad zákonný. Zákon ho ale nevylučuje. Možná v rekodifikaci budou pevnější základy pro tyto vztahy, ale jednoznačně podle všech posudků je tento postup možný. A já si ještě k tomu myslím, že v současném stavu samosprávy
která je velmi aktivní, ale v blízké době bude v poměrně velkých finančních problémech, je to jediná cesta, jak poskytnout kulturní a kvalitní obytné prostředí, společně s investory doručit na trh dostatek bytů, škol a školek. Děkuji mnohokrát. A poprosil bych pana Anderleho o reakci. Já bych jenom k té věci řekl, že skutečně tohle je poměrně velký problém, protože v zahraničí právě vidíme ty případy, kdy vlastně součástí té dohody je i dohoda o regulačním plánu v tom území, který v principu nahrazuje územní rozhodnutí. To znamená, pak je naprosto jako predikovatelný a pak se dá ten projekt velmi rychle realizovat. Je to predikovatelný proces. Tady bohužel to samozřejmě přesahuje možnosti asi tady diskutujících, protože to je celostátní legislativa, ale narážíme na limity územního plánu, kdy regulační plány v podstatě nelze realizovat a máme studii, která je v zásadě ve stejné podrobnosti, nicméně jenom smluvním podkladem pro tu dohodu v tom území. To znamená, nikdo není schopen říct, jestli my to navazující územní rozhodnutí získáme za rok, za 3 roky nebo taky za 10 let. Takže já věřím, že skutečně dojde k rekodifikaci, protože tohle je jakýsi slabý článek toho celého jako procesu té dohody. Děkuju. Teď ještě k některým dotazům, které tak obecně zaznívají k této problematice. To je to, zda ve výsledku obyvatelé nezaplatí ty náklady na ceně bytů. A bavíme se o tom, že chceme více stavět, bavíme se o tom, že bydlení je drahé a snažíme se bydlení usnadňovat, nebo výstavbu bytů usnadňovat, zjednodušovat celý ten proces. A vždy, když začneme mluvit o této metodice, v lidech to vyvolává pocit, že navýšíme automaticky i cenu bytů, že investor, který bude muset postavit park, si ho nechá takzvaně zaplatit právě na těch bytech. Jak byste odpověděli na tuto obavu, která zaznívá opravdu z mnoha stran? A první? Můžete, pane náměstku. A mě by zajímalo možná, co řeknou nejdřív kolegové developři, aby mi případně mohlo oponovat. Dobře, tak já začnu, Leoši. Na mě navážeš. Tak samozřejmě jakýkoliv náklad, který vstupuje investorovi do projektu, tak investor ho musí promítnout i na té druhé straně, v té ceně. V prostředí, když by tady byla opravdu ta velká poptávka, která je po bydlení v Praze, saturována dostatečnou nabídkou, tak tam samozřejmě by byli ty investoři tlačeni k tomu, aby pokud možno jakoby s těma finálníma cenama dobře pracovali. Ale v prostředí, kdy ta nabídka je nedostatečná pro tu poptávku, která je, tak já nevidím prostor pro to, proč by si developeři a jejich akcionáři a tak dále stahovali ze svých výnosů tuto položku. Já ten důvod tam opravdu v tuto chvíli a v tom prostředí, který tady máme, nevidím. To znamená, abych odpověděl jednoduše, místo tady těch komplikovaných věd. Ano, projeví se to v cenách toho finálního produktu. Dobře. Bych možná navázal, my jsme to říkali oba, a ono v principu se to tam už projevuje, protože ty investice se dějí, to není věc nová, ty investice do toho území provádíme, ale samozřejmě není to plošně napříč všemi investory, což si myslím, že pro investory, kteří se starají o ta velká území, je to věc vlastně samozřejmá nebo nežkoli nezbytná, ale nyní bych řekl, že i ti menší investoři se budou muset na těch investicích podílet, takže v tomhle smyslu nás to samozřejmě těší, ta standardizace prostředí a řekněme, že část těch nákladů už bez pochyby tam promítáme dnes a jsou v tom obsaženy. Na druhé straně já prostě vnímám i to vysvětlení, tu tendenci, že pakliže umožníme rozvoj, pakliže teda tu nedostatečnou nabídku na trhu, tak ji saturujeme, prostě zvýšíme ji tím, že otevřeme ta velká rozvojová území, ty nové developerské projekty, takže by to mělo teda vést k jakémusi plošnému poklesu cen. Nicméně, jak říkám, není to jenom o tom územním plánování a o té dohodě, kterou tady dneska komentujeme, ale je to vlastně pak i o funkčnosti nebo nefunkčnosti stavebního zákona. Skutečně dneska se výraznou měrou do ceny bytů promítá i ta neefektivita celého toho letitého procesu.
pakliže se ty věci podaří zkrátit. A teď se nebavím pouze o teda procesu pak už územního rozhodnutí stavebního povolení, který mnohdy trvá 7-8 let, ale třeba i o tom právě územním plánování, které tady diskutujeme, který trvá naprosto běžně 6, 8, 10 let, tak pak, když se tyhle lhůty, kdy ten developer celou dobu vlastně živí svůj tým a případně investuje do pozemků, má nějaké finanční náklady na architekty, pak, když se nám je podaří redukovat, pak se to asi v té ceně projeví v tom naopak jako pozitivním slova smyslu. Ale samozřejmě ty náklady někdo ve finále zaplatit musí. Děkuju. Tak pane Hlaváčku. Jsem rád, že myslím, že je potřeba si uvědomit, že jsme v nějakém procesu urbanizace, umíme popsat, kdy to zhruba začalo, jaký to má charakteristický rysy, kolik lidí se stěhuje do Prahy a vůbec nevíme, jak to bude v budoucnu. V současnosti je zřejmé, že potřebujeme víc bytů a největší hodnotou v celém tom procesu je čas. My vlastně společně vlastně tím vším, co jsme ukazovali, se snažíme ty procesy zrychlit. Myslíme si, že ta metodika přispěje vlastně k transparentnosti a k rychlosti dohody v tom území. Myslíme si, že ty prostředky, které jsou tam alokovány, jsou pod 3% hodnoty těch bytů. Domníváme se, že sice kolegové ze Skanský, ze Sekira Group mají pravdu, že se to propíše do těch cen, ale ještě pořád jsme na volném trhu, který prostě vytváří určitou konkurenci a třeba množství projektů, které jsme schválili v poslední době ve změně územního plánu, jsou historicky mnohem větší a propisuje se to do množství projektů, které jsou k dispozici. Čili myslíme si a konzultovali jsme to i s lidmi, kteří se na ty věci dívají trošku z pohledu jakoby bankovního sektoru, jako je třeba kolega Zdeněk Tůma, bývalý bankéř, tak se domníváme, že tyto faktory, větší množství bytů, tržní prostředí a vlastně i kvalita těch projektů budou nějakým způsobem spolupůsobit. Ale ještě bych zmínil jednu věc, než dám prostor Filipovi. Představte si druhou verzi, že tam vzniknou pouze byty a nebude tam vlastně navíc nic. Je to něco, co chceme? Je to něco, co vyváží to, že ten byt bude trošku levnější? To je představa, kterou si vůbec nemůžeme dovolit. Nikdo z nás? Já bych ještě doplnil, aby jsme taky řekli něco k tomu z toho pozitivního hlediska, jak kolegovi Andrlovi, tak kolegovi Michálkovi. My máme jako velmi dobrou zprávu v tom, že skutečně v naší kanceláři těch 700 běžících změn územního plánu známe každou. A u většiny z nich, kde se bavíme o tom, že jsou poměrně komplikované, že je potřeba řešit dohodu mezi městskou částí, městem a investorem, u drtivé většiny těchto změn to plnění nebo ta dohoda mezi městskou částí a investorem již teď je podle těch našich výpočtů v pořádku. Je vlastně jakoby verifikována. Je na 160%. Jinými slovy, když to přijde na ten výbor územního rozvoje k tomu zastupitelstvu, tomu Petrovi Zemanovi, tak lze poměrně jednoduše říci, ano, touto metodikou jsme to prověřili poměrně rychle a zjišťujeme, že to plnění je na 105%. A takovýchto změn je celá řada. Mimochodem jedna z nich je od Skansky, kterou jsme konzultovali minulý týden. Takže to je jakoby dobrá zpráva a v tuto chvíli jsou to tedy věci, které již z investorského hlediska jsou počítány do toho projektu. Ten investor počítá s tím, že tam bude rekreační zóna, že tam bude příspěvek na obnovu křižovatky a další věci. To znamená, to je velká část těch případů, kdy již v tuto chvíli my pouze verifikujeme tu stávající dohodu a vlastně říkáme, ano, podívejte se, investor již v tuto chvíli počítá s obrovským plněním, které dáváme na papír. A druhá úvaha je ještě spojená s tím, že současné zastupitelstvo posílalo do procesu pořizování nové podněty na velké transformace velkých území a je poměrně jednoduché říci, že v těch podmínkách, za kterých se schvalovaly tyto
nové změny, tak bylo samozřejmě to, že právě dojde k dohodě podle této metodiky. Jinými slovy, v rámci toho produkčního území té bývalé fabriky, pokud nebude dosažena ta dohoda a optikou této metodiky nebude férová, tak tam nevzniknou žádné byty. Tudíž není, co by vlastně v tu chvíli mohlo být dražší. Jenom potvrdím. Prosím. Teďka Filip Foglar, že ten můj komentář, že se to propíše do té ceny, to nebyl na to, že ta metodika, tady ta konkrétní metodika to zdraží. Ale ten dotaz zněl, jestli soukromé investice do veřejné infrastruktury se můžou propsat do nákladů developerů. A já říkám, že ano, že investor musí zohlednit, jakýkoliv náklad mu tam vstupuje. A vrátím se zpátky k tomu, co tady padalo na začátku, že tato metodika, věříme, že přinese to sjednocení těch pravidel a tu předvídatelnost pro ty investory, aby věděli, ano, tak to bude. Protože v tuto chvíli de facto co městská část, to jiný požadavek a jiná očekávání, co by ten investor měl prezentovat. Takže ta správná odpověď pro posluchače je v tom, ne, že tato metodika zdražuje, ale pokud je investor žádán o příspěvek do veřejné infrastruktury, tak se to přirozeně propisuje do toho celkové ceny toho produktu. Děkuju. Pan Anderle chce reagovat? Já velmi podobně, už jsem to zmiňoval, že vlastně už to dneska mnohdy v těch nákladech máme, protože je to podmínkou realizace těch projektů. Já bych možná zmínil náš projekt na Smíchově, Smíchov City. Tam je celá řada nadřazených investic, budujeme kilometrový pěší bulvár, jsou tam velké parky, je tam škola. Jenom ty investice, které neseme sami, tak jsou nad rámec té metodiky, o které tu dnes hovoříme. Je to hodně přes 1 miliardu korun, ale zároveň i město tam dělá významné investice, staví parky, připravuje park and ride, autobusové nádraží SŽDC, to znamená i stát tam chystá veliké investice do revitalizace toho nádraží, té nádražní budovy i kolejiště, takže tam se daří sdružit investice, které řekněme jsou ještě jako násobné nad tu metodiku, o které tady hovoříme. Já si myslím, že to jenom bych chtěl ještě zdůraznit, že je právě i velmi důležité při tom uzavírání té dohody, nebo chcete společenské dohody, podle té metodiky, že vlastně je to závazek i na straně té samosprávy, protože samozřejmě pakliže teda samospráva udělá dohodu s vícero investory v tom území, tak pak pravděpodobně bude tím, že některé investice samozřejmě může provést developer sám, ale jiné, zejména když se třeba sdruží prostředky více investorů, tak vlastně tím garantem musí být to město, což je pro nás taky samozřejmě velmi důležitá problematika. Bavíme-li se o tom, že teda složíme peníze třeba na vznik školy, případně dokonce, že investuje i město, tak pak je to jakási i garance v té smlouvě, že ta škola skutečně někdy vznikne, protože my už se o to nebudeme moci zasloužit, jakmile tedy jednou přispějeme, pakliže to bude finanční příspěvek. Takže to jsou opravdu velmi důležité aspekty té dohody, že ona je skutečně oboustranná. Není to jenom jednostranné plnění ze strany developera, ale je to i ta garance toho veřejného sektoru. Děkuju. A teď ještě bych se zeptal rovnou tady na pohled opět investorů. Je to pro vás, nebo berete to i jako šanci, že ten development, který plánujete, na kterém pracujete, má nějakou pojistku toho, že bude mít to kvalitní zázemí, že v případě, že máte jistotu dohody s tou městskou částí, nebo dejme tomu třeba i se státem, v případě, že jde o nějaké komplikované oblasti, kde do toho zasahuje nějaká dopravní infrastruktura, že můžete těm budoucím zákazníkům slíbit to, že ta oblast se rozvine do té podoby, o které se tady bavíme. To znamená, že v případě, že městská část má zájem vybudovat školu a vás žádá o ten příspěvek, nebo vám ten příspěvek takto vypočítá, tak vy máte nějakou jistotu, že tam skutečně vznikne a můžete díky tomu třeba ty byty lépe prodávat? Je to pro vás taková příležitost, nebo jste na takovou situaci už zvyklí a nijak to váš pohled nemění? Poprosím třeba případně pana Michálka, aby reagoval. Děkuju. Já nemůžu říct, že by to nějakým zásadním způsobem měnilo náš pohled, anebo že bychom, jak to říci, lépe prodávali byty, protože tam bude škola nebo školka. Z tohoto pohledu to takhle úplně nastaveno není. To, co každopádně je, že jako investoři se hlásíme k těm kontribucím a k tomu vlastně zvýšení té kvality i toho veřejného prostoru, který tam je, a té veřejné vybavenosti.
A to, jestli se to ve finále uskuteční nebo neuskuteční, tak samozřejmě ten soukromý investor ovlivní jenom něco. To, jestli vznikne škola nebo nevznikne škola, samozřejmě ten investor jako takový neovlivní. On ovlivní to, že se přihlásí k nějakému příspěvku a ten ve finále poskytne. Na to bude sepsaná ta dohoda. A pokud bych tedy to upřesnil, aby to pro vás bylo atraktivnější, tak ta oboustranná dohoda, že by se město zavázalo, že tu školu vybuduje dejme tomu, k určitému roku, by pro vás atraktivní byla? Ano, samozřejmě ta adresnost by neměla být pouze věcná, do čeho ty prostředky půjdou, ale i časová, do kdy budou vybudovány, aby to opravdu mělo souvislost s tím daným konkrétním investičním záměrem. Děkuji. Paní starostka chtěla reagovat. Já bych možná tady znovu zopakovala to, co jsem řekla v tom úvodním vystoupení. My jako samospráva máme zákonnou povinnost se vlastně postarat o ty děti s trvalým pobytem a jejich rodiče v tom území. To znamená, to není, jestli my se rozmyslíme a případně to postavíme nebo nepostavíme za přispění vlastně investora, ale my máme tu zákonnou povinnost a v momentě, kdy tam nemáme ta místa pro ty děti ve školách, tak máme zákonnou povinnost jim nějakou docházku prostě zajistit. To znamená dohodou ze sousední městské části nebo s obcí třeba na okraji Prahy. Ta situace pro nás jako pro samosprávu je velmi složitá. Tudíž já bych naprosto vyloučila situaci, že samospráva uzavře smlouvu na příspěvek na výstavbu jakéhokoliv školského zařízení, ať už školky nebo základní školy, a pak ty prostředky použije na něco jiného. Protože my sami jsme v první řadě pod tlakem těch občanů, kteří tam bydlí nebo kteří se přistěhují, vyřešte nám prostě minimálně docházku dětí do školky a do základní školy. Dobře, já dám slovo tady panu Anderlemu a doplním tu otázku o možnost, tedy nebudeme se bavit o školském zařízení, ale například o parku, který, dejme tomu, povinností není. Zda by příslib toho parku byl tím pádem atraktivnější pro budoucí zákazníky. Víte co, já si myslím, že celá řada těch investic, o kterých hovoříme, tak je vlastně v moci těch developerů a předmětem té dohody je vlastně daleko jednodušší, když tu danou infrastrukturu vybuduje investor. Já jenom navážu na paní starostku. Já vůbec nepodezřívám samosprávu v ten okamžik, kdy s náma dělá tu dohodu, že by neměla tu vůli tu dohodu naplnit, ale je potřeba si uvědomit, že má celou řadu překážek. Jednak ty projekty se tahnou napříč volebními obdobími, takže ta politická vůle nebo nakonec i vůle třeba občanů, kteří jsou teda těmi voliteli té samosprávy, tak se může změnit. A druhák, máme tady zase naše právní prostředí a zákon o zadávání veřejných zakázek a ono se může stát, že se tomu veřejnému zadavateli nebude po dobu třeba i let dařit tu školu doručit, nebo stejně tak, jako my musí i ta samospráva, pakliže bude investorem, projít tím povolovacím procesem, to znamená naplánovat to, musí vybrat projektanty podle zákona o zadávání veřejných zakázek, musí projít tím stejným legislativním procesem a i projekt školy může mít své odpůrce, takže ono to není úplně takhle jednoduché a my bychom samozřejmě rádi nějakou maximální míře tu garanci měli, ale jak říkám, to, co můžeme udělat, tak si myslím, že mnoho investorů, asi řekl bych většina investorů si dovolím říct, tak dává přednost, aby prostě měla rovnou závazek toho naturálního plnění, prostě postavím ten park, postavím školku, to jsou věci, které jsou asi v mocích developerů. Myslím si, a tady si trochu půjčuju teda slova pana náměstka Hlaváčka z nějaké naší diskuze, že vlastně ta zásadnější komplikace nastává právě s tou školou. To už je tak zásadní investice, že ten investor bez nějaké pomoci toho města tak asi nemůže být tím, kdo by prostě stavěl školu. Ale jinak ty ostatní investice si myslím, že je lépe, když teda v rámci té dohody, když se garantem toho, když tu povinnost nakonec převezme ten soukromý sektor, včetně toho časování. Děkuji za odpovědi. A další otázka se týká kvality té kontribuce, toho výsledku, toho, do čeho ten investor vlastně bude investovat pro to město, tak jak se tady o tom bavíme. Dejme tomu, že se budeme bavit o veřejném prostoru, o parku nebo třeba o stavbě školy. Jak se díváte na povinnost nebo závaznost v případě, že bychom chtěli vyhlašovat architektonickou soutěž, že bychom chtěli, aby tam byla nějaká záruka kvality toho návrhu a toho provedení. Jak se na to dívají developeři, jak se na to dívá město?
Tak já se pokusím odpovědět. Možná bych to rozdělil. Je to skutečně tak, že požadavek na tu architektonickou soutěž je mnoho území, kdy investoři sami vítají ten požadavek a jde se tou cestou, že se buď ten urbanismus, vlastně ta stavba těch ulic a náměstí hledá, soutěží, nebo přímo konkrétní podoba třeba školky. A samozřejmě v tu chvíli je to nějaká započítatelná částka, o kterou se ponižuje teda potom to celkové plnění. A důležité je ale říci, že z hlediska požadavků na kvalitu vlastně realizace těch veřejných prostranství nebo těch náměstí a podobně máme zatím nastavenou nějakou základní výši za metr čtvereční, která odpovídá běžným investičním nákladům za to veřejné prostranství a v případě, že třeba je shoda s městskou částí, nebo například Praha 3, Praha 6, že ten požadavek je ve shodě s investorem skutečně, že má dojít k vyšší kvalitě, k vyššímu standardu, klidně i dvojnásobnému z důvodu modrozelené infrastruktury, lepších, řekněme, dalších technologií nebo materiálů, tak to všechno předpokládáme, že je ve vzájemné shodě a samozřejmě potom je to uznatelný náklad, který se také započítává. Jenom je potřeba si uvědomit, že v tu chvíli samozřejmě se může stát, že v rámci té dohody budou některé prostředky možná v něčem jakoby chybět. Nicméně velmi podstatný aspekt je třeba právě při předávání a přebírání školek od investorů k městu, čímž se pečlivě zabýváme i právě s právníky a zatím panuje shoda, že vlastně nějaká základní definice buď referenčních staveb nebo základních standardů doplněná o, řekněme, záruku a energetický štítek o stupeň vyšší a podobně, jsou ty věci, které budou primárně zajímat městskou část a obec, která to bude přejímat a v kombinaci těchto několika parametrů, když se do té smlouvy zadají, když tak možná poprosím kolegyně Sahánkovou, jestli by třeba nedoplnila, jaké jsou ty možnosti vlastně v rámci té smlouvy, jak tam třeba tyto záležitosti ošetřit, tak předpokládáme, že to je to, co nás bude samozřejmě zajímat nejvíc. Protože když přebíráme tu školku, tak v tu chvíli je primárně důležité, co to bude stát v tom čase, což prodloužená záruka na ty záležitosti plus vyšší energetický štítek je něco, co by mohlo být tou cestou. Děkuji. Paní Sahánková, případně teda, jestli chce doplnit? Tak rozhodně je důležité už vlastně při sjednávání té smlouvy a při uzavírání si stanovit nějaké základní parametry i kvalitativní na tu veřejnou infrastrukturu, kterou má ten investor vybudovat. A současně ve smlouvě stanovit taky zajišťovací utvrzovací instituty. A v rámci plnění té smlouvy vlastně město a městská část by měla kontrolovat ten průběh realizace té výstavby té veřejné infrastruktury. A pokud by to neodpovídalo vlastně těm sjednaným požadavkům, tak potom uplatnit vlastně buď smluvní pokuty nebo jiné zajišťovací instituty. A vlastně povinnost tedy městských částí a hlavního města Prahy toto vymáhat po investorovi. Děkuji. Pan Anderle se hlásí o slovo. Já bych jenom rád řekl, že vlastně ty soutěže se už dějí a že se tady bavíme o soutěžích, které skutečně primárně jsou zaměřeny na tu protiinvestici, takže třeba ta zmiňovaná soutěž na školu nebo na veřejné prostranství, ale mnohdy to je tak a nutno říct, že i Česká komora architektů tomu šla naproti a vlastně, aby teda to zjednodušila pro investory, tak některé své podmínky, požadavky upravila. Vlastně dneska je to tak, že ty soutěže se dějí, když se dějí na ty domy, mnohdy zahrnují ta veřejná prostranství, mnohdy to zahrnuje i ta veřejná diskuze, která se těch velkých projektů týká. Takže a nutno říct, že samozřejmě ty náklady na tu organizaci soutěže, když se podíváme na ty celkové investiční náklady na veškeré projektové činnosti a pak samozřejmě ty realizační náklady, tak to nejsou zásadní ekonomický, jako to není zásadní výdaj. Děkuji. Chce pan Michálek případně doplnit? Já bych jen doplnil, že tak, jak to vnímáme, a doufám, že to případně vidí stejně Petr Hlaváček, že ta kvalita těch projektů se zlepšuje i z pohledu toho architektonického, že ty investoři postupem času jsou samozřejmě více a více uvědomili i v této oblasti a je zde vyšší a vyšší kvalita i lokálních architektů, zvou se sem k nám i architekti ze zahraničí, takže ten trend je jednoznačně pozitivní, aspoň tak, jak to vidíme u nás ve firmě. A věřím, že to tak vidí i město. To znamená, bavíme se tady o něčem, co je na dobré vlně
A teďka je samozřejmě potřeba a je fajn, že i ta metodika to podporuje, to udržet, protože znovu opakuju, shodujeme se na tom, že chceme tvořit kvalitní prostředí. Mnohokrát děkuji. Abych se tady na závěr ještě zeptal pana náměstka, případně jeho týmu, co je teď před námi v rámci této metodiky a kdy můžeme čekat, že budeme moct sledovat právě ten podíl na tu spolupráci investorů podle této nové metodiky, kdy už budeme svědky těch změn. Já bych na závěr chtěl říct, že my průběžně už vlastně ty dohody zpracováváme. Chtěli bychom to mít před prázdninami v zastupitelstvu, což v naší bohaté demokracii je vždycky v poměrně široká diskuze, ale vnímám to, že to je napříč politickým stranám, protože smyslem je lepší město. Souhlasím s panem kolegou Michálkem, že ty připravované projekty dneska jsou na mnohem vyšší úrovni, že třeba to, co je na Smíchově takové jako průkopnické vlastně město s parky a ulicemi, je vlastně sdílenější názor. Myslím, že třeba to, co se před pár lety zdálo jako úplný sen, aby domy měly dole parter, v kterém můžou být různé debitové funkce, se stává standardem a diskutují se téma jako modrozelená infrastruktura, což byl ještě nedávno neznámý pojem. A je potřeba v té snaze vydržet a bez té vzájemné spolupráce a koordinace jako těch aktérů ničeho nedosáhneme. A my taky potřebujeme to probrat v radě a v zastupitelstvu, aby jsme mohli dělat další věci, které máme na stole a na které se těšíme. A vlastně mně to jenom přijde ten rok, kdy jsme o tom mluvili opravdu dneska se stovkami lidí. Měli jsme cally na Webexu, kde bylo přihlášeno 160 lidí a všichni diskutovali, a to několikrát za sebou, jako zkušenost, že přestože se naše společnost neocitá v úplně ideálním stavu, tak že samosprávy fungují a že jsou schopny diskutovat s lidmi ze soukromého sektoru, z občanské společnosti a že jsme schopni to nějak v rámci stávajícího práva ukotvit do něčeho, co dává smysl. Děkuji mnohokrát. Děkuji vám všem za to, že jste tu dnes byli. Děkuji vám za vaše názory a za vaše odpovědi. A s vámi se pro tentokrát loučím. Záznam z této akce najdete na YouTube a na Facebooku. Bavili jsme se tu o nových pravidlech pro developery, o takzvané metodice kontribuce developerů při rozvoji města. Slyšeli jsme názor investorů, slyšeli jsme názor týmu náměstka Petra Hlaváčka a dál se tomu tématu určitě budeme věnovat. Sledujte případně Facebook a stránky Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde všechny aktuality budeme zveřejňovat a dál sledujte program Kempu, kde se budeme o této problematice dál bavit. Takže děkuji vám, že jste nás sledovali a mějte se krásně.